Samuel Morse a telegrafie. Elektrické signály. Impulzy, které dovedou přenášet lidské myšlenky skoro tak rychle jako světlo. Jeden z velkých vynálezů 19. století zpřístupnil svět bleskových zpráv. Elektromagnetický telegraf. Jako nikdo jiný se Samuel Morse z massachusettského Charlestonu zasloužil o rozvoj a celosvětové rozšíření telegrafu. Samuel Morse byl malíř. Jeho portréty a historické výjevy mu mnoho slávy nepřinesly. Uměleckou inspiraci hledal několikrát v Evropě. Když jednou plul lodí, dozvěděl se v roce 1832 o telegrafii, novém vynálezu, který měl dodat jeho fantazii křídla. Deset let pracoval Morse na vybudování první komerční telegrafní linky na světě. Od něj také pochází první mezinárodní telegrafní kód, Morseova abeceda. Morse svého času zdokonalil přenosovou techniku. Její základní myšlenka však byla mnohem starší. Ohnivá znamení, jimiž si vyměňovali poselství už hrdinové za války o Troju. Jednoduchá forma optického předávání zpráv. Uplynula víc než 2000 let, než byla uvedena do provozu napevno instalovaná optická telegrafní linka. Vedla v roce 1792 z Paříže do Lille. Francouz Claude Chappe sestrojil mechanicko-optický systém ze tří jednoduchých signálních prvků. Otočný trám měl na obou koncích nastavitelné křídlo. Tímto zařízením mohl Chappe vysílat celou abecedu. 22 stanic měla linka Paříž-Lille a pouhé 2 minuty putoval znak po víc než 270 km dlouhé trase. Chappův telegraf se začal brzy používat také v Prusku jako rychlý zpravodajský systém. 6 trámů měly tamní stanice místo původních 3, prusky důkladné. Z Berlína do Koblence vedla tato optická telegrafní linka v roce 1830. Již nějaký čas předtím objevil tajný rada Samuel Thomas von Zömering elektrický proud pro svůj telegraf, přesněji řečeno chemické působení proudu. Zömeringův vysílač měl pro každé písmeno kontakt, který byl v přijímači spojen s příslušnou elektrodou v nádrži s tekutinou. Kdykoliv bylo vysláno nějaké písmeno, zapojil se proud a k hladině stoupaly bublinky. Použití elektřiny u Zömeringa bylo moderní. Průlom však nepřinesl chemický, nýbrž magnetický účinek proudu. První elektromagnetický telegraf je dílem Karla Friedricha Gausse a Wilhelma Webera z Göttingenu. Oba učenci provozovali už v roce 1833 soukromou telegrafní linku z Göttingenské hvězdárny do fyzikální laboratoře. Pro svou konverzaci používali domluvenou abecedu. Podle intenzity vyslaného signálu se různě vychylovala magnetická střelka přijímače. Její výchylku musel adresát pozorně sledovat pod lupou, přístroj nebyl schopen ji zaznamenat. Jehlový telegraf Karla Augusta Steinheila z roku 1837 takový záznam umožňoval. Pohyby magnetické střelky byly zapisovány na papírovou pásku. Přístroj fungoval zároveň jako vysílač a přijímač.
Tento moderní konstrukční princip použil pro svůj jehlový telegraf také Werner Siemens. V té době se magnetické jehlové telegrafy prosadily v celé Evropě. Angličané Cooke a Wheatstone sestrojili pro anglickou železnici dokonalý rychlý pětijehlový telegraf. Samuel Morse se v Americe pořád ještě zabýval svým prvním zkušebním modelem. Jeho telegraf vypadal ve srovnání s evropskou konkurencí v skutku kuriózně. Morse ho sestavil výhradně z dílů, které našel ve svém ateliéru. Starý hodinový stroj na malířském stojanu posouval papírový proužek po spodku stojanu. Pisátko zaznamenávající přenosový kód viselo na dřevěném trojúhelníku, kterým pohyboval elektromagnet sem tam. Morse chtěl v létě předvést svůj přístroj na veřejnosti. Nyní také věděl, jak přenášet znakový kód. Vyrobil si sadu různě tvarovaných plíšků, s jejichž pomocí mohl převést písmena a číslice do sledu impulzů. Byla to prostá a současně účinná myšlenka. Nyní si Morse chtěl vyzkoušet v praxi. Při telegrafování podle Morsova principu vyvolával sled znaků vysílající strany zcela určitou řadu kontaktů. Jakmile se zapojil proud, odtáhl elektromagnet na přijímači pisátko dozadu a to vyznačilo výchylku. Když se proud přerušil, vrátilo se pisátko do klidové polohy. Každá řada výchylek a přijímek byla pro jeden znak a slovník prozrazoval jeho význam. V této učebně na New Yorkské univerzitě se v roce 1837 konala první ukázka. Morse se hnal už k dalšímu cíli. Chtěl jako první zřídit telegrafní linku na americkém kontinentě. Trvalo však 6 dlouhých let, než přesvědčil kongres ve Washingtonu o užitečnosti svého záměru a dostal povolení ho uskutečnit. A tak v roce 1843 vedla první telegrafní linka ve státech z hlavního města Washingtonu do Baltimoru, vzdáleného 60 km na sever. Následovaly další linky. Svůj původní výtvor Morse mezitím zdokonalil. S novým Morseovým tlačítkem mohli cvičení telegrafisté přenést až 80 znaků za minutu. Nově vyvinutá Morseova abeceda, binární kód. Odrážkou a tečkou nebo několika tečkami jako pomlčkou mohl Morse vyznačit všechna písmena. Každý telegrafista musel ovládat Morseovku. Jak ale u přijímače poznal, kdy končí jedno písmeno a začíná druhé? Jako dělítko mezi písmeny a číslicemi se používaly vždy 3 odrážky. Základní princip telegrafie se dodnes nezměnil. Telegraf je dálkově ovládaný elektromagnet. Na vysílači se Morseovým tlačítkem vytvoří kontakt, elektromagnet na přijímači zvedne páčku a přitiskne pisátko na papírový proužek. Zprávy se posílají jako sled impulzů a několik impulzů tvoří jedno písmeno. Takto vypadala první zpráva, kterou Morse poslal osobně z Washingtonu do Baltimoru. První elektrická telegrafní linka v Německu spojila v roce 1848 Hamburg s Cuxhavenem. V mnoha městech se brzy prodávali a přijímali depeše na nově otevřených telegrafních stanicích. Telegrafista bylo vyhledávané povolání.
Aby se ještě zvýšilo tempo přenosu, přestali přístroje zanedlouho zaznamenávat znaky, ale odposlouchávali je přímo telegrafisté. Vyžadovalo to nejvyšší koncentraci. Propojení světa podmořskými kabely, to byl gigantický podnik v druhé polovině 19. století. Celosvětový komunikační provoz, poprvé v dějinách. Silné podmořské kabely telegrafních společností překlenuly tisíci kilometrové vzdálenosti. Přenosová technika byla kvůli tomu zdokonalena ve dvou bodech. Pro dálkové spojení bylo třeba zvýšit dosah a kapacitu vedení. Nezesílený signál byl sám o sobě příliš slabý, se zvyšující vzdáleností se ztrácel v šumu vedení. Problém s útlumem vyřešili zesilovače. Pro lepší využití dálkových vedení se přenášelo pomocí tzv. Multiplexové techniky najednou několik signálů z různých zdrojů. Multiplexor řadí docházející signály v přenosovém vedení střídavě za sebou. Vzniká tak multiplexový signál, který se zesílí a přenese. Různé signály se tak nepřekrývají a přijímací strana si je opět rozloží. Úplně bez kabelu se obešel na počátku 20. století nový druh přenosu zpráv. Radiotelegrafie, velká pomůcka především pro lodní dopravu. SOS poprvé mohli kapitáni lodí v nouzi přivolat pomoc a mnohdy tak zachránili cestující a členy posádky před utonutím. Pokrok v jiném směru se podařil Davidu Edwinovi Hughovi jeho tiskacím telegrafem. Hughův přístroj už nespracovával signály jako kód, tedy zašifrovaně, nýbrž jako běžná písmena, kterým rozuměl každý, kdo uměl číst. Hugh přišel se svým vynálezem právě včas. Průmyslový věk potřeboval všeobecně srozumitelné zprostředkování zpráv. Byla to revoluce i pro tisk. Dřív zprávy putovaly často celé dny, nyní oběhly svět za několik vteřin a dostali se bleskurychle ke čtenáři. Díky telegrafii se zmenšily vzdálenosti. Telegram, blesková zpráva po rychlém drátě, měly v čím dál větší oblibě i soukromé osoby. Tehdy se zdálo úžasné, že zprávy dojdou na cizí kontinenty stejně rychle jako do sousedního města. Jenže kolikerýma rukama telegram prošel, než se konečně dostal k příjemci. Hughův tiskací telegraf byl předchůdcem dálnopisů, které po desetiletí určovaly písemný styk v obchodním světě. Nyní jsou stále víc nahrazovány v kancelářích moderní počítačovou komunikací a elektronickým přenosem dat. Osobní počítač bude čím dál důležitější také pro přímou komunikaci. Telefony a datové sítě umožňují přístup k mezinárodnímu elektronickému spojení kdekoliv na světě. Samuel Morse by určitě žasl, co se dnes stalo z jeho telegrafu. Zemřel v roce 1872 bohatý, slavný a velevážený.